Začíná zpravodajský týdeník televize Odra a vy jste u toho s námi. Přeji vám jeho nerušené sledování. Městský úřad ve Studénce brzy obdrží další ocenění v soutěži Úřad roku půl na půl. Tato cena se týká hlavně zaměstnanců, proto se na ně v prvním příspěvku zaměříme. K tématu vzdělávání úředníků hovoří tajemník Jiří Moskala. Vzdělávání úředníků je dáno zákonem, který stanovuje jeho pravidla a postupy. I v rámci těchto mantinelů se hledají věci dělat dobře nebo lépe. Kolik si myslíte, že úředník absolvuje školení? To nevím. Nevím, bez komentáře. Já se netroufám si vůbec. O takové věci se moc nějak zvlášť nezajímám ani nic. Ať mají co, jak se školí, nebo co dělají, to je jejich věc. No, o tak půl roku maximálně. Ne, to nemám představu vůbec. Což já jsem to jako řidič z povolání absolvoval každý rok. Jsem musel napsat testy a když jsem je nenapsal, tak jsem nejezdil. Rozlišujeme takzvané vzdělávání vstupní, které musí absolvovat každý nově nastupující úředník v rozsahu 40 hodin. Potom absolvuje průběžné vzdělávání, což je 18 pracovních dnů za 3 roky, takže 6 dnů za kalendářní rok. A dále musí absolvovat, pokudže vykonává některé specifické činnosti, takzvanou zkoušku odborné způsobilosti, což je zkouška, která se skládá z obecné části a ze speciální části. Absolvuje se zpravidla v institutu, v speciálním institutu v Benešově a každý úředník ji musí složit, jinak by tu činnost nemohl vykonávat. A abychom nezapomněli na vedoucí odborů a tajemníka, ti absolvují navíc týdenní vzdělávání vedoucích úředníků. K tomu všemu přičtěme vzdělávací kurzy speciálních činností, práva, takzvaných měkkých dovedností, jazykové semináře nebo kurzy výpočetní techniky. Nabízí se tedy otázka, jestli jsou úředníci na městském úřadě ve Studénce kompetentní a vzdělaní. Z pohledu zákona předpokládám, že zcela, protože plní všechny podmínky, které vyžaduje zákon. Z pohledu jiných spokojeností veřejnosti s námi poskytovanými činnostmi, to musí posoudit veřejnost a já věřím, že ano. No, měli by být kompetentní a vzdělaní, protože jinak by to místo nemohli dostat, většinou dostali na konkurs, nebo tak si myslím. Já si myslím, že jo, jinak by tam neměli co dělat. Tak přiměřeně. To já nevím, to já se o ně nestarám, já mám svoje starosti dostat do školy. Jsou, protože absolvují právě ty školení, takže si myslím, že opravdu jsou kompetentní a jsou vzdělaní dostatečně. A teď zpět k ceně. Prvenství v soutěži Úřad roku půl na půl respekt rovným příležitostem už Studénce potvrdili pracovníci ministerstva vnitra. Zástupci vedení města ji převezmou 9. června v Praze. V jednom z minulých zpravodajství jsme vás informovali o seči trávy v našem městě. V následující reportáži se podíváme na sekání travnatých luk v chráněné krajinné oblasti Poodří. Jeho celková rozloha je 81,5 km čtverečních. Z toho je více než čtvrtina louky, přesněji 2300 hektarů. Ty se stejně jako ve městech musí sekat. Správa chráněné krajinné oblasti s tím kosením nemá příliš společného, protože to kosí ty subjekty, které ty louky mají pronajaté, případně ve vlastnictví, a kosí to pro svoji zemědělskou potřebu. Samozřejmě je to zásah, to kosení, ovšem je to zásah, který tady probíhá už stovky let. Dříve kosili ovšem sedláci, kosili ručně a to vše živé, co se schovává v trávě, mělo čas nějakým způsobem na to zareagovat. Dneska, když jedou ty velké stroje, tak to berou prakticky všechno. Když to berou přímo na senáž, tak to berou i s těmi živočichy, které v té trávě jsou. Pravidlem by mělo být, že se začíná od středu té louky a vlastně se ta, co může utéct, vytlačuje do okraju, kde se to schová. Ale opak je pravdou, většinou se kosí od okraju ke středu, kde se to zbývající, přežívající, včetně srnčat a zajíců, prostě zmasakruje. Ne všichni majitelé luk v chráněné oblasti se chovají stejně. Někteří záměrně nechávají neposečené pásy trávy, kde se může drobná zvěř ukrýt a uniknout před ostrými zuby sekaček. Kosit se musí, jestli chceme, aby ta louka byla loukou, tak se jednou za čas určitě pokosit musí, a když to je v nivě, přes kterou přecházejí záplavy a přinášejí živiny, tak se musí kosit nejméně dvakrát. No a dříve bylo zvykem, že se samozřejmě dopásalo, že sedlák si udělal zásobu sena a potom to ještě využíval tak, že to dopásal dobytkem. Sekat louky je tedy nutné, kdyby se tak nedělo, postupně se přemění chráněná krajinná oblast Poodří v les a ztratí tak svou nezaměnitelnou krásu. S
Swingband základní umělecké školy zahrál na dnech družebního města Dabrova Gornice. Ukázky z vystoupení vysíláme v průběhu magazínu. Zasedání zastupitelstva města Studénky ze čtvrtku 2. června nabízíme v reprízách na kanálu televize Odra. V neděli od 19 hodin a ve čtvrtek od 3 hodin odpoledne. V Pekle zahrají o víkendu kapely Thieves in Street, My Funeral a To dáš. Začátek koncertu je v pátek od 8 hodin večer. O týden později čeká návštěvníky Disco Night 80. a 90. let s videoprojekcí. Otevírací doba veřejných toalet na sídlišti má opět změnu. WC je teď v provozu každý den od 7. raní do 7. večerní. Policie pátrá po tomto muži z Novojičínska, který pravděpodobně ukradl kabelku s osobními věcmi a peněženkou, ve které byla platební karta. Z té se v bankomatu pokusil vybrat hotovost. Rada města vyhlásila druhé kolo přijímání žádostí o poskytnutí veřejné finanční podpory na tento rok. Podrobné informace najdete na stránkách města. V sobotu 4. června ve 2 hodiny vypukne na Dělnické zahradě rodinné odpoledne s pestrým programem, který slibuje šermíře, bike trialovou exhibici, taneční skupiny, raftování nebo kapelu Nevím. O den později v neděli se v Dělnickém domě představí kadetky, juniorky, seniorky i maminky mažoretek Petra. Program začíná ve 4 hodiny. Studénka bude v sobotu 11. června slavit Den města. Jako každým rokem připravili pořadatelé bohatý program. Na co se můžete těšit, se dozvíte v následující pozvánce. Oslavy proběhnou jako každoročně na náměstí Republiky. Od 14 hodin si přijdou na své především seniori a příznivci dobré dechovky. Se slováckými písničkami přijede dechová hudba Boršičanka s lidovým vypravěčem. Pak se můžete těšit na 3-hodinové odpoledne ve stylu divokého západu. Pro malé i velké je připravena řada soutěží o apačský šíp. Závěr dne bude patřit skupině Kabát Revival a ohňové show. Zajímavý bude i doprovodný program. Malé i velké návštěvníky bude po celé odpoledne vozit koňská drožka. Naopak u zimního stadionu bude připravena přehlídka aut a minibajková dráha. Během odpoledne můžete navštívit městskou knihovnu, kde bude k nahlédnutí výstava knih a faktů na téma divokého západu a každoročně bude zdarma pro veřejnost otevřeno Vagonářské muzeum. Ve večerních hodinách bude v provozu i klub Peklo. 11. června tedy bude z čeho vybírat. Co si přát více? Snad jen hezké počasí. Minulou neděli mělo možnost domácí publikum ocenit úžasný hlas zpěvačky Ireny Budweiserové. Netradičně silný hlas této dámy dobře znají především příznivci spirituálu Quintet. Po jejím odchodu ze skupiny se zpěvačka vydala na soulovou dráhu s kapelou Fade In. S ní přijela koncertovat i do Studénky. Koncert zpěvačky Ireny Budweiserové přilákal do Dělnického domu především příznivce černošské muziky. Krom těch spirituálů samozřejmě, který budou taky, tak zazní i původní písničky, některý blues, některý vlastně, co jsem napsala, protože vlastně taky chystáme v lednu příštího roku točit nový CD a tentokrát teda víceméně autorský, takže hlavně s mojí muzikou. Takže i ty věci, jsou tam 2-3 kousky třeba převzatý z úžasné písničky z 2 filmů, který si myslím stojí za to, aby nějak byly připomenuty. No a trošku veselého slova a doufám, že to bude pohoda hlavně. A to je to, oč tu běží. Původně vystudovala školu zahraničního obchodu. Během koncertování se Spirituál Quintetem vystudovala Ježkovu konzervatoř a po 20 letech na ní sama několik let externě vyučovala. Hostovala v několika muzikálech a 5 let připravovala a moderovala rozhlasový pořad Řeči o hudbě. V posledních letech spolupracuje s formací Fade In a s řadou jazzových hudebníků. Začínala jsem už s Luďkem Švábenským a Pavlem Husičkou, což byli jako echtovní vlastně jazzoví muzikanti, bohužel oba dva už poslouchají z hůry. A potom ty další, kteří hrajou i jazz, tak jsou ale velice univerzální a v podstatě přistupují na moji hru jakoby kombinaci žánru. My se známe teda těch x let, když jsme dělali koncertů méně, než teda budeme dělat teď, předpokládám, ale vždycky se mi s nima spolupracovalo úžasně, protože
Zatím, já nevím, jestli je to díky tomu, že jsme spolu nebyli tak často, tak oni, krom toho, že jsou vynikající muzikanti, vnímaví, tolerantní, naučili se mě poslouchat, nic jiného jim nezbývá, tak jsou i neskuteční pohodáři. Po loňském odchodu ze Spirituálu Quintet kráčí definitivně svou vlastní poněkud komornější cestou. Její hudební styl je velmi pestrý. Má totiž v hrdle nástroj, který jí dává možnost střídat žánry, polohy a styly, kdy se zamane. Vynikající. To je jazzovina nádherná, to je úžasné, no. Lepší to nemohla ani být. Naprostá spokojenost, perfektní. Úžasný zážitek, jo. Perfektní, skvělá zpěvačka, nádherná. Nelze co říct, úžasné, Jirenka je stále super, i když nespívá se Spirituálem, já ty její solové CDčka mám, takže to poslouchám a to je prostě pro fajnšmekry muzika. Před začátkem koncertu nám Irena Budweiserová poskytla delší rozhovor. Těšit se na něj můžete v kulturních minutách naší televize. Já se s vámi prozatím loučím. Na řadě je Petr Hradský se sportem. Vítejte u prvního červnového sportovního servisu. Naši házenkáři v neděli zvítězili nad týmem Albrechtiček a tímto posledním zápasem na domácím hřišti si zajistili po třech letech postup do první ligy. Opatrný začátek a nervozita hráčů provázela celé utkání. První branku zápasu vstřelili domácí až v 8. minutě hry. I tak o napínavé momenty nebyla nouze. Minutu před koncem druhé poloviny naši hráči vedli 18-11 a bylo jasné, že postup do první ligy je jistý. Následnou radost z úspěchu si chvíli vychutnejte bez komentáře. To bylo vlastně těžké, protože my jsme přišli jako mladí do mužů a vlastně jediný, kdo zůstal z ačkových mužů, byl jenom Pavel Richter. A tak jsme se dlouho sehrávali, šlo to i v té druhé lize vidět a bylo to těžké, no. Předtím jsme hráli s Laďou Macharkem a teďka už nechodil na tréninky, neměl moc čas na to, takže jsme hráli s Pavlíkem, no. Co se změní? Družstvo je složeno z odchovanců, v drtivé většině studentky. My na výběr nějak nic moc víc nemáme. Budeme pokračovat ve stejném v podstatě složení jako celé tři roky, kdy jsme si před třemi lety vytkli cíl, že bychom chtěli po třech letech postoupit zpátky do první ligy. No a jak to bude vypadat v první lize, no těžko říct, určitě to bude poznamenáno tím, že přece jenom ti kluci, polovina družstva má 21 let a zkušeností s tak náročnou soutěží zatím nemají, ale naší snahou bude určitě tam co nejdýl pobyt v uvozovkách. I když je postup jistý, do konce jarní části musí naši házenkáři odhrát ještě dva druholigové zápasy. Tak to se vypustit nesmí, my to musíme vzít taky jako už v pohodě odehrát na dvě náročná utkání v Racově a ve Veselí nad Moravou a budou nám sloužit k tomu, abychom zjistili, že hrajeme aspoň nějakou úroveň, že hrajeme dobře, už bez nervů a taky to má sloužit k tomu, že těžko to družstvo dobrovolníků v uvozovkách dáte v červenci a na konci června dohromady, jsou dovolené a nevím co všechno a opravdu jako tým jsme schopni sejít až začátkem srpna, takže toho času potom na přípravu před prvoligovou sezónou není řekněme přehršel. Na celý vítězný a postupový zápas domácích házenkářů se budete moct podívat i s komentářem hry na naší kabelové televizi. A to v neděli 12. června od 19 hodin a ve čtvrtek 16. června od 15 hodin. Poslední zápasy většiny našich družstev házenkářů se hrají o tomto víkendu. My vám zhodnocení celé sezóny přineseme v dalším zpravodajství. Ještě tady máme několik výsledků z fotbalu. Muži zavítali na hřiště Straníku, kde zvítězili drtivě 0-5. Dorost podlehl Veřovicím 3-0, mladší přípravka prohrála s Fulnekem 2-1, starší přípravka Fulneku porazila Studénku 7-1 a Žáci vyhráli nad Tískem 4-1. Ze sportu je to vše, vy ale sledujte další pořady.
Dnes je se mnou ve studiu doktor Pavel Hanzelka, gastroenterolog a internista, a budeme se bavit o stravování a stravovacích návycích. Dobrý den, vítejte u nás. Dobrý den. Pane doktore, jak vůbec stravování ovlivňuje lidský organismus a člověka obecně? Tak strava, složení stravy a množství stravy má obrovský význam pro zdraví člověka a může se prostě projevit ve výskytu celé řady onemocnění. Když se jenom třeba podíváme na, nebo když si vezmeme mapu světa a dáme si tam k jednotlivým zemím výskyt jednotlivých druhů onemocnění, typicky třeba rakoviny nádorového onemocnění, tak zjistíme, že třeba asijské země, oblast Číny, oblast Japonska nebo některých jiných asijských států, Indie typický příklad, když to srovnáme s Evropou nebo třeba se Spojenými státy americkými, tak zjistíme, jaký je tam vysoký rozdíl, diskrepance mezi výskytem některých druhů nádorových onemocnění. A je to dáno právě tím, když vědci to dlouhou dobu zkoumali, tak zjistili, že tam je zásadní rozdíl ve složení vlastně stravy, která výrazným způsobem ovlivňuje právě výskyt první skupiny závažných onemocnění, to jsou nádorová onemocnění. Vlastně stoupá výskyt, mohli bychom hovořit o civilizačním onemocnění, protože tím, jak se rozvíjí náš vlastně takový západní styl života, že konzumujeme prakticky všechno ve vysokých dávkách, tak tím i se vzrůstá vlastně nádorové onemocnění jako takové. Potom vedle těch nádorových onemocnění a vlivu stravy na ně jsou to kardiovaskulární onemocnění, to je strava s neadekvátním složením tuku, s vysokým obsahem tuku. To má vliv potom na kornatění cév a postupně to vede k komplikacím, jako jsou infarkt a podobně, nebo mozková příhoda. A bezesporu velkou roli to má potom ve vztahu k diabetu, cukrovce druhého typu, protože ti lidé, kteří potom nabývají na váze, tak se u nich dříve nebo později objeví cukrovka druhého typu. No a bezesporu třetí takovou významnou skupinou bych řekl, že jsou vlastně onemocnění pohybového aparátu, protože s tou nadváhou vlastně a s tím nadměrným přísunem energie souvisí i extrémní zatěžování kloubů, hlavně dolních končetin, a s tím zase souvisí onemocnění kloubní. Takže kdybych to tak řekl nějak ve zkratce, tak určitě nádorová onemocnění, určitě kardiovaskulární onemocnění a určitě onemocnění vlastně pohybového aparátu. To jsou takové tři obrovské skupiny, kde vlastně strava výrazným způsobem může ovlivnit vůbec vznik těchto onemocnění. A potom samozřejmě jsou ještě menší skupiny, ale já si myslím, že to je takový začátek, prostě takový základ. Uh-huh. Jo? Je jich docela dost. Ano. A jaké jsou nejčastější chyby lidí ve stravovacích návycích? Tak já si myslím, že chyby jsou velké a že je můžeme rozdělit do několik skupin. V první chybou je, že prostě přijímáme víc, než vydáme, čili to je vlastně nadměrný energetický přísun, že ti lidé vlastně sní takřka všechno, co jim vlastně donesou na talíři, a jejich energetický výdej v dnešní době je minimální. Takže to je první, že přijímáme nadměrné množství stravy. Potom je to ve složení stravy, kdy vlastně naše strava je strašně chudá na některé druhy ovoce a zeleniny. Nehledě na to, že třeba ovoce a zelenina, které jsou koupeny v supermarketech, tak jejich kvalita je mnohdy s otazníkem, protože oni vlastně jsou pěstovány tak, aby byl maximální výnos. A tím pádem se tam používají chemické prostředky na ošetření. A takto vznikla nebo vyprodukované ovoce nebo zelenina potom nemají dostatek ochranných látek. Říká se jim takzvané fitoalexiny. A potom ten člověk, který sní takové jabko, nebo který sní takový banán, nebo takový pomeranč, tak z toho nemá takový přínos pro organismus, jako když je to vypěstováno na půdách, které jsou chemicky vlastně neošetřené. Čili tam je otázka, zda vůbec ty ovoce a zelenina, které se tady kupují, jsou mnohdy velmi kvalitní, a jestli jsou vůbec kvalitní, ano. Takže potraviny s označením bio mají teda význam? No, to je problematické, tam by se muselo zjistit přesně, na jakých půdách je to pěstováno, zda se tam používá chemické ošetření a do jaké míry, jestli se tam používají insekticidy, pesticidy a podobné látky. Pokud se to pěstuje na čistých půdách, tak by ta potravina opravdu měla být kvalitní. Čili to se týká složení té stravy, kdy máme nedostatek ovoce, vlastně zeleniny, nebo špatného ovoce a špatné zeleniny. Další věc, která je velice závažná, že používáme nevhodné způsoby úpravy naší stravy, že používáme technologie, které zatěžují náš systém, to jest smažení, hlavně smažení, grilování, pečení, protože to jsou druhy úpravy potravin, při nich vzniká větší procento rakovinných látek přímo vlastně v tom mase při těch úpravách. My bychom si měli spíš přesunout k takovému jakoby procesu, kdy teplota při přípravě masa je nižší, to znamená buď dušení nebo vaření masa, kdy ty teploty jsou nižší a kdy tolik rakovinných látek vlastně nevzniká. A používáme k smažení nebo k úpravě masa třeba nevhodné i oleje,
kdyby se prostě měly používat jenom určité typy olejů, že některé mají nevhodné složení mastných kyselin a ty taky mají vliv jak na onemocnění nádorové povahy, tak i na onemocnění vlastně kardiovaskulárního aparátu. Takže nadbytek příjmu, určitě ovoce, zelenina, určitě nevhodná nebo špatná technologická úprava. No a potom taky samozřejmě, že jíme nepravidelně, že jíme ve stresu mnohdy, že jíme vlastně, že nemáme přesně rozdělený ten čas na snídaní, oběd, večeři, eventuálně nějakou svačinu, kvůli třeba našemu povolání. Já sám jsem třeba typickým příkladem, kdy vůbec neobědvám a je to špatně, protože v ambulanci je od rana do večera plno, čili vlastně jenom dokusuji občas rohlík, občas nějaký kousek salámu a to je všechno špatně. Nehledě na to, že ten organismus, když máte jaksi nepravidelný přísun stravy, když třeba 2-3 hodiny hladovíte nebo i déle, tak on zase začne jakoby více tu energii šetřit. Takže vlastně, když sunujete delší intervaly mezi příjmy jídla, tak ten organismus jakoby chvilku šetří tu energii víc a vy potom nemůžete jít s váhou dolů, protože on jakoby používá takzvaný šetřící metabolismus. Takže mělo by se jíst v malých porcích, ale častěji denně. Jo, to znamená i třeba po hodince něco přikusnout, nějaký kousek ovoce, zeleniny a pak mít ty hlavní jídla, snídaní, oběd a večeři. Ale nenechat třeba delší interval několika hodinový mezi dvěma porcemi jídla. To je obrovská chyba, která se taky dělá. Já jsem se právě chtěla zeptat, jak často denně bychom měli jíst a jak velké množství, abychom neměli hned hlad, ale zároveň. Tak určitě ještě jednou teda určitě bychom měli mít nějakou základní snídaní, která by měla být kvalitní, nějaký kvalitní oběd. Ta večeře už by neměla být kaloricky moc náročná, protože večer už většinou nic neděláme, takže aby se to neukladalo tolik do tukové tkáně. A mezi tím, mezi těmi hlavními jídly, bychom měli občas něco přikusnout, buď nějaké ovoce, nebo nějakou zeleninu, nebo třeba kousek chleba, nebo jogurt, nebo nějaký mléčný výrobek, ale tak, aby prostě ten interval byl krátký, třeba 1-2 hodinový, ale aby nebyl dlouhý mezi tím takzvaným přechodným hladověním. Takže opravdu mezi jídlem dělat tak krátkou pauzu, hodinu, něco dvě? Něco přikusovat malého. Jo, ten organismus potom, ten metabolismus toho organismu potom začne pracovat jinak a začne si ty tuky více spalovat, než když tam necháváme intervaly, kdy jakoby nejíme, on se jakoby nastartovává do takzvaného šetřícího metabolismu. A paradoxně ty tuky jakoby spíš šetří a potom i třeba redukce váhy je obtížnější. A jde to tedy nějak shrnout, co můžeme jíst a čemu se například úplně vyvarovat? Tak měli bychom se vyvarovat, když mluvíme vlastně o těch úpravách, to už jsem říkal, těch nevhodných způsobů úpravy stravy. Potom bychom měli dát přednost vlastně rostlinným olejům před živočišnými tuky, ať už teda v kuchyni studené nebo teplé, když se prostě používají na smažení nebo na některé další úpravy. Omezit nadměrný přísun tuku, obecně teda, dát přednost spíš bílému masu, pokud jíme maso, tak bílému masu než červenému. Neříkám, že ho úplně zavrhnout, ale aby to bylo aspoň nějak vyvážené, protože to bílé maso zaprvé je libovější, například drůbeží, kuřecí, krůtí maso, obsahuje méně vlastně látek tukové povahy, které potom škodí cévám. A navíc při jeho úpravě, té rizikové, třeba to pečení nebo smažení, vzniká uvnitř toho masa míň rakovinotvorných látek než u masa červeného. To znamená hovězího nebo vepřového. Nicméně ani tyto druhy masa nelze zavrhnout, ale měl by tam být nějaký poměr, aby jsme třeba nejedli hlavně jeden druh masa, pořád třeba smažené vepřové řízky nebo pořád hovězí. Jo. To je od nás pro tuto chvíli vše. Děkuji vám za návštěvu, že jste přijal naše pozvání. Taky děkuji a nashledanou. Naschledanou.